Česká republika vyváží až jako pětinu veškeré vyrobené energie. Jo. Tak jako ty severní Čechy jsou v podstatě jako surovinová kolonie, která je jako ničená pro to, aby zásobovala zbytek republiky energií, tak takhle jako v evropském měřítku je vlastně Česká republika tím, že je exportér elektřiny, tak vlastně poškozuje sama sebe, aby mohly takové společnosti, jako je Severní energetická třeba, která mnohý ty severočeský hnědouhelný doly vlastní, vydělávat na tom. A ten nepoměr je obrovský mimo jiné v tom, že zatímco ta těžba uhlí devastuje severočeskou krajinu, spalování uhlí poškozuje jak klima, tak zdraví lidí v nejenom severních Čechách, ale třeba i v Pardubickém kraji, kde je elektrárna Chvaletice, tak ten, kdo z toho má prospěch, je převážně ČEZ, který sice oficiálně je státní společnost, ale nebo vlastní v něm velký podíl stát, nicméně se chová jako běžná akciovka, a právě ty soukromí společnosti, a to především teda biznis dvou lidí, uhlobaronů Dienstla a Tykače, kteří i když třeba ty jejich společnosti jako Vršanská uhelná jsou ve ztrátě, tak vyvádí z České republiky obrovské množství peněz. Třeba v loni Tykač vyvedl z Vršanské uhelný 4 miliardy v dividendách, zatímco ta společnost byla několik milionů ve ztrátě. A tím pádem oni jsou skutečně vlastně jako jediní, kdo má prospěch z toho, že ten biznis tady jede v takovýmhle měřítku, takhle excesivně, takhle jako nepoměrně víc, než by bylo potřeba z hlediska jako potřeb energetických českých domácností a českého průmyslu. Prosím, další slide. Severní Čechy, ve kterých byly soustředěny jak naše předchozí kampaně, tak ten letošní klimakem, tak jsou krajina, která je prostě hrozným způsobem tou těžbou zdevastovaná. Tady můžete vidět tři doly v té oblasti, nebo lomy, v té oblasti, ve které my se v létě budeme pohybovat, to je lom Bílina, kde v roce 2015 bylo schválené rozšíření toho dolu o oblast, která zahrnuje dalších 150 milionů tun uhlí, lom Čes a lom Vršany. Tady tahle ta díra, tam je dneska jezero Most v lokalitě bývalého lomu Obránců míru, který pohltil někdejší historický město Most, který dokonce byl jako na cestě, že by mohlo kandidovat na zařazení do ochrany programem UNESCO, ale bylo jako komunistickým režimem srovnaný se zemí. Můžu? A tam byly vytvořeny takzvané limity těžby po revoluci v roce 1991, který měli bránit té expanzi dolů. Nicméně tím, že ten útlum té uhelné energetiky neprobíhal tak, jak se očekávalo, že se nastaví nějaký limity, za který ty doly nebudou moc expandovat, a současně se bude snižovat závislost té ekonomiky na uhlí, tak to se nestalo mimo jiné, protože ti uhlobaroni, kteří převzali tu soukromou společnost severní energetickou, začali prosazovat prolomení těch limitů krátce po roce 2004. A tu technikou dneska nejsme úplně kamarádi. Naše hnutí vzniklo původně jako iniciativa proti plánu někdejšího ministra průmyslu a obchodu, teď už někdejšího krátce, prolomit ty limity. A to je další slide. A který by znamenalo, jak je tam psáno, prostě prodloužení té těžby nepoměrně oproti roku 2021, kdy ten důl ČSA má dneska skončit. Oni chtěli stavět novou uhelnou elektrárnu a mimo jiné srovnat se zemí město Horní Jiřetín a blízkou osadu Černice. Na tom dalším slajdu je mapa, na které to je dobře vidět. Ten plán byl to prostě rozšířit tady takhle do takové obrovské podkovy. Tady je vidět to rozšíření na té Bílině. Dokonce existuje plán z doby socialismu jménem
velké vyuhlení severních Čech, kdy ty lomy by se jako by měly propojit. Tam vzniknul tak jako obrovský lom. Nicméně té kampaní v roce 2015, která jako zahrnovala dva dny demonstrací po asi 20 různých městech v České republice, tak se podařilo tomuhle zabránit. I když to jako vypadalo na začátku roku 2015 velmi špatně, v říjnu ten návrh na rozšíření lomu ČSA byl zavržený. Nicméně Česká republika i tak stojí v nejbližších několika letech před volbou. Zda bude pokračovat v tomhletom neuvěřitelném plýtvání, nebo zda se nám podaří zásadním způsobem omezit jak závislost energetickou na hnědým uhlí, tak ty nesmyslné vývozy elektřiny, tak naše emise skleníkových plynů. A tahleta volba se týká především toho, jakým způsobem se naloží se starýma uhelnýma elektrárnama, jako jsou třeba Chvaletice nebo Počerady, který dneska vyrábějí elektřinu, spalují uhlí, nicméně neprošly dlouhou dobu modernizací a tím pádem po roce 2021 pokud nebudou modernizovaný, splňovat evropský emisní limity pro znečištění ovzduší. A český stát, protože většina těchto elektráren patří ČEZu, stojí před volbou, zda ty elektrárny zavřít, nebo zda je rekonstruovat, nebo je prodat právě nějakým soukromým investorům. Věc, která pravděpodobně dojde nějakého rozhodnutí letos, je zda ČEZ tímhletím způsobem prodá hnědouhelnou elektrárnu Počerady Tykačovi, nebo zda si ponechá a tím pádem bude možný směřovat k tomu, že ji uzavře. A my, jestli můžu další slide, já jsem už mluvil o většině těch věcí, chceme budovat hnutí nepodobný tomu, jak fungují velký ekologický neziskovky v něčem, který bude víc zaměřený na takový ty běžný strategie, jako je lobbying, jednání s politikama, právní bitvy u soudů, doplní o širší mobilizaci lidí směrem k tlaku na politiky, aby ty staré uhelné elektrárny odstavili, aby nedovolili rozšiřování těžby na tom lomu Bílina a tak podobně. A proto děláme ten kemp. Teďka možná rovnou můžeš přeskočit, protože o roce 2015 už jsem mluvil o ještě slide dopředu. Přičemž ten kemp proběhne, jak jsem říkal, 21. až 25. června v Mosteckém uhelním revíru. Teprve nedlouho před jeho začátkem máme v plánu oznámit, kde přesně se bude konat, nicméně z Prahy by měly jet na něj mimo jiné nějaký autobusy, takže sledujte, co se bude dít. Co je klimatický kemp? Je to forma organizace, to je na dalším slajdu taky, forma organizace převzatá od jako úspěšných klimatických hnutí na západě. Jeho cílem je zhromáždit na jednom místě lidi, kteří se chtějí účastnit tohohle nadcházejícího souboje s tou uhelnou energetikou. Jeho součástí budou různé přednášky a diskuze a workshopy směřující k posílení našich jako kapacit lidí, jak kolektivně jednat, to znamená třeba, jak se rozhodovat ve skupinách, přednášky o tom, v jakým je dneska stavu česká energetika, různé debaty o tom, co můžeme udělat pro to, aby se ta situace změnila, a jeho vyvrcholením bude zřejmě o víkendu nějaká série akcí proti současnému fungování toho uhelného průmyslu. Klíčový je, že ten kemp by měl být prostorem, ve kterým lidi můžou žít po těch 5 dní, kdy bude probíhat nějakým jiným způsobem, než jsme běžně zvyklí. Nebudeme mít žádný
vedoucí táboroví, ani šéfy. Lidi sami se mají zapojovat do toho, jakým způsobem ten kemp bude fungovat, do přípravy programů, jídla, těch akcí, které budou probíhat a tak podobně. Přičemž cílem je mimo jiné jako posílit vztahy s těma místníma iniciativama, které proti té uhelné energetice vystupují. V sobotu proběhne taky nějaká demonstrace, respektive protiuhelný pochod mezi Mostem a Litvínovem. A samozřejmě cílem těch akcí je přinést do české debaty mnohem silněji změnu klimatu jakožto imperativ, proč se ten energetický systém změnit nejenom může, ale musí. Jakým způsobem se změnit může, proč se tak dosud nestalo, tak o tom bychom měli mluvit v té nadcházející debatě a možná bych Milana pozval sem dopředu a předal kormidlo komunikace Janě, která má tu debatu moderovat. A po nějakým úvodním vykládání my jsme rádi do té debaty zapojili vás. Tak já tady ještě jednou vítám pana Milana Smrže a Jošku z Limitů. A na úvod jsem si připravila otázku pro pana Smrže jako vykopávací. Proč si myslíte, že obnovitelné zdroje v České republice nejsou ještě tak masivně rozšířeny a zastoupeny, jak by tomu třeba mohlo být? A jak si myslíte, že takové akce občanské neposlušnosti můžou pomoct tomu, že by měly větší zastoupení? Dobrý večer. Ještě jednou. Já jsem ze sdružení, a to jenom trošku uvedu, odkud jsem a jaký smysl vlastně v Evropě mělo to sdružení Eurosolar, to bylo založené Hermanem Scherem, pak se dostanu k té otázce. Hermanem Scherem, významným německým politikem, nositelem spousty mezinárodních cen, taky alternativní Nobelovy ceny, kterou zná tady jenom maličko lidí. A ten v roce 1986, kdy založil ten Eurosolar, v tomto roce již řekl, že je možné plné zásobování obnovitelnou energií a pokrytí veškerých lidských potřeb energetických z obnovitelných zdrojů tehdy. Když to dneska napíšete prostě někam do nějakého, ani ne moc třeba kontroverzního časopisu, tak se ozve spousta lidí, že jste prostě úplný hlupák a cože jste to teda studoval a cože to znáte, jaký máte prostě odbornosti a tak dál, že prostě to je úplně nesmysl. Samozřejmě to není nesmysl, ale je to tak. A já vždycky obdivoval toho Hermana Schera, že on měl takovou vizi a takovou statečnost, že vlastně v rámci svého osobního politického boje on byl tak číslo 4 německé sociální demokracie. Potom na sklonku svého života zemřel v roce 2010. Ze sociální demokracie odstoupil z důvodu, který je nám velmi blízký a mohli bychom ho tady definovat úplně stejně, že sociálně demokratická strana nedělá sociálně demokratickou politiku. Tak to je, potom v roce 2010 bohužel zemřel, nepříliš vysokém věku, no ale zanechal po sobě neobyčejný dílo a je pro mě důkazem toho, že člověk, jako, že by nebylo třeba dobrý ty politiky vyměňovat, že tam třeba nesmí být dvakrát, nebo nesmí být třikrát, nebo tak nějak to limita. Protože on byl v Bundestagu asi pětkrát po sobě a udělal teda neobyčejný dílo, protože Eurosolar vlastně přines do německé legislativy a potom do evropské a potom do spousty světový zákon na podporu obnovitelných strojů, výroby elektřiny z obnovitelných strojů. A protlačil to tedy tím Bundestag. Tak to je, vlastně tím jsem trošku odpověděl na jednu věc, tady chybí taková osobnost. No, protože jeden člověk, jak ukázal Hermann Scher, má sílu leco změnit, to víme, sice skupina je dobrá, že jo, celý hnutí je výborný, ale že někdy prostě ten lídr, někdy ten člověk, který to skutečně myslí poctivě, dá do toho celý život, tak když má štěstí a je na té správné straně a na správnou chvíli a tak dál, tak že to vyjde. Tak to je jedno, tady prostě chybí osobnost. Za druhý, abych byl úplně konkrétní, tak když to srovnám s Německem,
tak třeba Německo začalo budovat fotovoltaiku na střechách. Jo? Tam já nejsem úplně nepřítel fotovoltaiky na polích, třeba na to můžu pak odpovědět, když vás to bude zajímat, proč. Ale na těch střechách by primérně měla být, tam je její místo. A on to začalo tak, že Německo prostě udělalo výzvu 100 000 slunečních střech. Tady ten zákon byl, a to bylo v 90. letech, a pak na to navázal v roce 2000 tenhle ten zákon, pak prošel žalobou těmi velkými energetickými koncerny, jako RWE, E.ON, který působí taky tady v republice naší, a ustál to přes výnos tedy nejvyššího soudního dvoru Evropské unie, takže přesto už jako žádný vlak nejede. A tenhle ten start, ale ty německý obnovitelné energetiky, má v sobě německý specifikum, že jo? Němci prostě, ať už dělají věci dobrý, anebo ať už dělají věci hrozný, tak to dělají vždycky dokonale, jo? Je to takový trošku na hraně, to moje vysvětlení, ale takže to je prostě nějaká jejich národní mentalita, tu samozřejmě si nenapískáme. Potom tady u nás to začalo tak, že se toho chytil velkokapitál, že jo? Těch solárních, v roce 2005 byl přijat ten zákon, a chytil se toho především velkokapitána. Já bych řekl, že to všechno je nepochybně pravda. Ano. Ale myslím si, že jako role, třeba limity jsme my, no, těch hnutí, ale je to tak i v jiných zemích. Jakože i v tom Německu, že aby se lidi o tom dozvídali, aby bylo možné tyhle ty informace sdělovat, tak je klíčový katalyzovat tu veřejnou debatu o tom v té společnosti, která v České republice v podstatě chybí. Já myslím, že jsme udělali jako obsahovou analýzu vysílání České televize za poslední rok, tak příliš mnoho debat o energetice, o jako klíčovým oboru pro fungování celé ekonomiky, který se dneska dynamicky zásadním způsobem proměňuje. A před námi jako před společností stojí zásadní volby ohledně toho, jakým způsobem ji chceme řídit. Tak tam příliš mnoho debaty o tomhle jako nenajdeme. A v podstatě, jak jsem, jako, když mám odpovědět konkrétně na tu otázku, tak toho, že ten uhelný průmysl ztratí postupně tu svoji dnešní jako auru toho, že je to normální biznis jako každý jiný, tak toho je potřeba dosáhnout jako systematickým upozorňováním na všechno, co ten průmysl ve skutečnosti znamená. A mimo jiné na to, a to si myslím, že je jako klíčový, protože lidi respektive, že ten průmysl operuje dneska způsobem, který je úplně jako křiklavým příkladem přesně té nespravedlnosti, vůči jaký lidi v České republice, ale i v jiných zemích na světě jsou nabroušený. Když se podíváme prostě na Pardubicko, tak tam krajský odbor životního prostředí povolí prodloužení provozu uhelné elektrárny, největšího znečišťovatele ovzduší v celém regionu, o 10 let a odpustí jim povinnost projít procesem posouzení vlivu na životní prostředí, neumožní lidem se vyjádřit k tomu, že ta elektrárna má být zrekonstruovaná v situaci, kdy tady tímhletím procesem musí projít i řemeslník, který si chce postavit truhlářskou dílnu, ale pátý nejbohatší člověk v republice tímhletím procházet nemusí. Je to biznis, který je postavený systematicky na tom, že škody, který páchá, přenáší na nás, na lidi v té republice, ale i poškozuje možnost nějaké jako smysluplné míru milovné budoucnosti téhleté civilizace na planetě Zemi a zisky z něj privatizuje několik fakt jako hodně nezodpovědných podnikatelů, který vážně nelze jako pokládat za nějaký příklady podnikatelské inovace a cnosti. Jsou to prostě lidi, kteří zprivatizovali uhelné elektrárny, teď čmoudí a je jim úplně jedno, co z toho, ale právě jako větší skandalizace toho, co ten průmysl dělá, může podle mě přispět k tomu, že se povede ta debata o tom, jestli to nemůžeme dělat jinak. Ve chvíli, kdy se ta debata povede, tak potom budou třeba
tebe Milane zvát do televize a ptát se tě tam na to, jestli je to možný, jak je to možný, jasně, a tak dále. Jasně. Protože si myslím, že v tomhle ty naše strategie se doplňují. Určitě. Jako jasně, ta společenská debata tady musí být, jinak prostě je to k ničemu. Ale možná, že je taky strategií to, čemu McKibben, že z toho hnutí 350 org, tak ten s tím začal už před několika lety a teď se toho chytil Guardian, že jo, nebo přijáli se to sledovali někdo. A je to investment, divestment, prostě neinvestujte, divestment, prostě neinvestujte do fosilních strojů. A oni nakonec samozřejmě nepřemluvili k tomu ty velký energetický komplexy, ale spousta třeba bank a různých soukromých investorů, kteří si řekli, my do toho peníze dávat nevím, možná takováhle strategie byla taky zajímavá. Jo, já plánuju třeba, že začnu obcházet nějaké investiční společnosti, zatím jsem něco obešel nebo volal, nebyl jsem moc úspěšný, ale že jsem se někde chytil a nabídnu jim prostě vlastně jakoby jiný biznis. Jiný biznis, já vám řeknu jaký. Ten biznis se jmenuje energetický kontrakting. Já nevím, jestli jste to někdy slyšeli. Bože, oni jsou tam, oni chtějí dělat biznis, jo? A tak ať ho dělají, ale ho dělají aspoň dobrý. Že? Energetický kontrakting je v tom, podle mě to je mnohem lepší, než tady ta místní zelená úsporám. Jo? Protože když budete dělat zelenou úsporám, samozřejmě dělají, já nechci proti tomu mluvit. Jo? Můj kamarád to tam šéfuje jeden a to je jedno. Jako. Ale když musíte si nechat udělat energetický audit třeba toho domu, jo, a když oni vám to nedají, tak co uděláte s tím auditem? To jenom zaplatili a můžete si s ním, že? Takže to je samozřejmě trošku riskantní a některý lidi kvůli tomu do toho nejdou. Energetický kontrakt je něco jiného. Máte kontraktační firmu, zavoláte tam, dobře, my to chceme od vás. A oni přijdou. Zaměřej ten barák, zjistěj tepelné ztráty, změřej si prostě ty izolace, ty stěny všecky, že jo, jakou máte energetickou spotřebu a udělají to. Vy nic neplatíte. Nic neplatíte, nic si nepůjčujete. A uděláte s nima smlouvu, že třeba 10 let, to bývá tak většinou, budete platit jim to, co jste platil do té doby za energie. Jo? A oni to udělají co nejrychleji, protože to jim na tom záleží, udělají to co nejkvalitněji a ten rozdíl si nechají. Jo? To se jmenuje energetický kontrakty. Třeba jeden případ takovej, já nevím, tam toho financovaný nějak jinak, a to je jedno. V centru Vídně je Technická univerzita vídeňská, která je obrovský prostě pub, takový jako panelový, prosklený ten mrakodrap. A tenhle ten mrakodrap, oni před rokem vlastně ukončili energetickou adaptaci a za 8 let se to zaplatí. A to bylo ještě v centru města, kde ty adaptace jsou samozřejmě drahý, protože omezení provozu a zábory prostancí a tak to známe z Prahy, že všechno to stojí mnohem víc. Takže prostě tohle je třeba taky zajímavá cesta. Je potřeba najít jako víc těch cest, jo? Mluví se veřejností, mluví s podnikatelema. U nás mimo jiné je to ČSOB, která právě financuje tu Tykačovou firmu, že jim poskytuje úvěry třeba na modernizace těch zastaralých uhelných elektráren. Máme nějaký spojence v Belgii, který se teďka snaží přemluvit tu investiční banku KBC, která vlastní tu ČSOBčku naši, aby už dál toho Tykače nefinancovali. A v tomhle spolupracujeme s nějakýma Polákama, který toho taky využívají. Že se chodí za těma bankama a říká si jim, nedělejte to, je to svinstvo. A když oni vám řeknou, a co jako uděláte, tak pak se obvykle vyvíjí nějaký tlak na tu firmu, jakože lidi si rušejí svoje účty u ČSOB, nebo na 10 různých místech v České republice někdo složí prostě kolečko uhlí do otočných dveří ČSOBčce a tak, ale na to právě je potřeba, aby tady bylo to ta struktura, která tohleto bude dělat a kterou jako máme být my. Třeba s tou ČSOBčkou reálně to mám jako vymyšlený tak, že chceme nejdřív zkoušet je přesvědčit po dobrým, v případě, že to nepůjde, tak rozjet společně s těma Belgičanama něco, co tu banku přinutí toho Tykače přestat financovat. A to by pro něj byla skutečně ztráta. Musel by si najít jinou banku. Musel by si najít jinou banku. Která by nebyla tak výhodná. Asi by třeba našel, to já nevím. Tady je potřeba jaksi v druhém plánu nebo paralelně třeba s někdo jiný, to můžeme třeba udělat my, jít za ním a říkat, co kdybyste to naopak investovali do něčeho takovýhle.
To by, já protože myslím si, že jako ta zelená úsporáma, takový ty domy jako soběstačnější nebo jaksi méně rozhazovační, že to je docela dobrá cesta. No. Já bych se chtěl jenom zeptat, jestli se dá nějakým způsobem odhadnout třeba kolik by byla potřeba větrných elektráren na to, aby se uzavřela jedna uhelná elektrárna třeba, a kde se jestli nějak důkladně propočítaný tady, kolik by byla potřeba třeba větrných elektráren na to, aby se mohla zavřít jedna uhelná elektrárna, to je jedna věc. A druhá věc, kde by mohly být, protože jako já věřím tomu, že v České republice jsou místa, kde fouká dost silný vítr na to, aby tam mohly být větrné elektrárny. Zrovna tak věřím tomu, že jsou místa, kde je dost slunce na to, aby tam mohly být solární panely, ale myslím si, že když by se spočítalo, když by jsme mohli přesně říct, kolik by bylo potřeba větrných elektráren a solárních panelů na to, aby se dala zavřít uhelná elektrárna, a kdyby jsme mohli přesně říct, kde by mohly být ty větrníky, kde by mohly být ty solární panely, tak v tomto případě si myslím, že by to vypadalo mnohem důvěryhodnější, než když jenom budeme říkat, že teoreticky to je možné. To určitě, jako. To právě by asi zpracovala ta finská univerzita, ale já si tak jak jsem se díval třeba na ty větrné mapy nebo tak, tak si myslím, že by se mohli okopírovat ten nápad z Německa, který říká energetická dálnice A7. Jo, A7 je nejdelší dálnice v Německu, vede tam od Flensburku prostě až dolů někam, já nevím, k švýcarským hranicím. A oni prostě mají v plánu jako udělat tuhle tu dálnici, osadit jí větrnými elektrárnami okolo v rozumné vzdálenosti a osadit jí taky fotovoltaikou. Jak kde? Čili protože ta dálnice už je nějaká jizva v té krajině abiotická, že jo? To jako je jasný. No tak jestli tam ještě do toho přidáme, tak by odpor veřejnosti nemusel být zas až tak veliký. Jo? K těm potenciálům můžu říct, čili já si myslím, že třeba na Českomoravské vrchovině by mohlo být mohlo být dost větráků, že když jedeme na Brno, vidíme, že tam je větrný Jeníkov a jiné taková místa poblíž té dálnice, čili tam si to asi hodilo, v Krušných horách už něco je, a teď nějaká paní tam si koupila chalupu, někde jsem to čet, a zjistila, že jí tam chtějí postavit větrnou elektrárnu, tak se pustila do boje, jo, s větrnou elektrárnou. Občanská aktivistka, jo. No a vyhrála to, že jo, takže tam žádná větrná elektrárna nebude. Možná jí měli nabídnout podíl. Jasně. To já nevím, je to něco novýho, jo? A my v naší psychice je to, že je nový, že pozor, že jo? To je prostě, to nás zachovalo už život, že? Já ještě dopovím k tomu potenciálu té fotovoltaiky. Stačí 10% zastavěného prostoru, jo? By postačovalo v Evropské unii, v České republice, prostě v nějaké oblasti na pokrytí střední Evropy, řekněme, na pokrytí veškerých energetických potřeb. To je samozřejmě blbost, že je to potřeba diverzifikovat. Já jsem se chtěla zeptat, že vlastně mám, že jsem jako slyšela takový názor od hodně lidí, že Česká republika má prostě je na severu, že jo, není to někde, nejsme africký kontinent, kde by svítilo moc slunce. Potom jsem slyšela, že tady vlastně ten vítr taky moc nefouká a že jediný, co prostě nás může zachránit, je voda. Vodní elektrárny jsou v podstatě, jako ještě by se něco dalo postavit, ale jako to je, ten potenciál v podstatě vyčerpaný, možná jedna třetina toho potenciálu, co stojí. No, já jsem se třeba chtěla zeptat na tu sluneční energii, jo? Že vlastně jak to jakoby je, když vlastně my jsme takhle nastavili, aby vlastně to nevyrábělo ty panely, aby nám nevyráběly prostě jenom v létě elektřinu a celý rok ne. No, tak jako v létě budou vyrábět převážně, že jo? Když budete mít dobře vybilancovaný větrný a sluneční stroj,
ano. Celkově, tak vlastně nezískáte samozřejmě lineární výrobu za ty měsíce, to ne, ale nebude tak hrozně jako vítr totiž, že slunce je samozřejmě takhle, tady je léto, to slunce je takhle, to je měřka usový křivce. A ten vítr je trošku jakoby recipročně, jo? Vítr fouká na začátku, na konci roku, že jo? Jsou ty velké vichřice a tohle, a v létě fouká málo. Jo? Či když tohle to spojíte, tak je to prostě dobrý. Ale ještě... A jak to třeba jako ty sluneční panely, jak to jakoby, jako by, když si to třeba, kdybych si někde měla, koupila byt a měla bych si tam sluneční panel, no. Tak, a chtěla bych to, tak jestli by to nebylo, takže vlastně dva měsíce by mi to vyrábělo proud a pak už ne. Jenom v létě. Něco vám to bude dělat vždycky, pak, že to nebude ve stínu, jo? Pak, že to nebude ve stínu. Tam to bude dělat hodně, hodně málo. No, jako tak si to si záleží, jaký místo... Prostě, jak... že to prostě, že to nevyrábí jenom, když je venku, já nevím, 40 stupňů. Hlavně hrozně důležitý je, to nevyrábí jako z tepla, ale ze slunce, že a hrozně důležitý je, že ty zdroje jsou propojený v té síti. Já jsem chtěl říct jenom jako dvě věci, které jsou podle mě do té debaty teďka podstatní. Jednak těm větrným elektrárnám je, že třeba jako třetina veškerého českého větrného potenciálu je právě v Krušných horách v severních Čechách, kde je dneska kde jsou dneska ty uhelní doly, ale co je podle mě podstatnější, je, že existují dvě prostě seriózní energetické studie. Jedna z nich je energetická revoluce, která počítá s téměř jako úplným přechodem na obnovitelné zdroje do roku 2050, který ale už kolem roku 2030 by měl být někam téměř k polovině, pokud si dobře pamatuju. A druhá je chytrá energie, kterou počítal německý ústav Akademie věd pro letectví a kosmonautiku. A obě dvě ukazují, jakým způsobem je to docela prakticky prostě možný udělat, ale klíčový je z tohohle hlediska, že ta strategie měla být celoevropská. Myslím si, že určitá naděje jako České republice spočívá i v tom, že prostě pro nás, jako pro ekonomiku, která v podstatě jako patří k Německu, jakože s Německem máme vůbec největší jako hospodářskou výměnu, tak je prostě a i ta síť samozřejmě, která je propojená s Německem jako z dlouhodobého hlediska prostě neudržitelný snažit se tady udržovat úplně jako jiný energetický model, než na jakým budou fungovat ty Němci, protože to je opravdu jako rozdíl mezi modelem, ve kterém máte nějaký centralizovaný elektrárny, který to pak distribuujete pavučinovitě do k těm spotřebitelům a mezi nějakým modelem, který je vlastně velmi, velmi decentralizovaný. To znamená, že tady se opravdu jako čeká a vlastně se nečeká. Reálně v tomhletom víc rozumu, než český politici má ČES, který už dneska s tím přechodem na obnovitelné zdroje vlastně jako nějakým způsobem počítá. A proto taky, protože se bojí toho, že si lidi ve chvíli, kdy ty ceny ještě o něco klesnou, udělají si ještě nějaký pokroky v baterkách, klesne cena baterií. Takže lidi prostě začnou sami instalovat solární panely, protože to pro ně bude levnější, než tu elektřinu odebírat ze sítě. A proto vlastně ty solární panely nabízejí těm lidem sami jako nějakou formu jako leasing. A to už ČES dělá dneska, protože prostě ví, že jinak mu ten vývoj uteče. Takže jako od politiků můžeme poslouchat, že budeme provozovat uhlí ještě kdo ví jak dlouho. A budeme stavět nový jaderný reaktory, což je z ekonomického hlediska úplně nesmysl. Ve skutečnosti ten vývoj jako už je nějak chodil. Těm větrným elektrárnám, jo. Ta větrná elektrárna v podstatě má třeba 20% výtěžnost full load hours, to znamená plného výkonu za rok. 20%. Jaderná má 80, jo. To znamená, je vlastně jakoby čtyřikrát výkonnější, uhelná, já nevím, to je něco mezi asi, nebo taky tam odstávky prostě plánovaný. Ne, taky to nepracuje pořád. Že? A když si vezmete, že máte teda, já to záleží, kolik těch elektráren, jak velkých byste chtěl teda postavit, že? Tak kdybyste jich vzal prostě třeba 1000, že? Což je teda hodně,
tak byste měl jako nahrozený třeba půlku toho temelínu, což se zdává jako 1000 vrtulí je hodně. Jako, jo. To je, asi bych se jich sem vešlo víc, ale je to prostě jako zavrtulený. Jako je jasná debata, že je lepší se dívat nahory bez těch vrtulí, jo, než nahory s těma vrtulema. To jako dobře, spousta lidí mě to taky jako nevadí, ale v té veřejné debatě asi všichni jako řeknou, no hezčí by to bylo bez toho, ale tuhle volbu my nemáme. My tu energii potřebujeme, že jo. To, co zabijou větrné elektrárny, jsou procenta toho, co se zabije, i kdyby jako jsme hypoteticky pokládali, že velká část elektrické energie ve Spojených státech je krytá z větru, což samozřejmě není pravda, tak i v tom případě jsou to jenom procenta toho, co se zabije jenom na fasádách skleněných mrakodrapů. Mimo jiné, k tomuhle má úplně vynikající stanovisko Česká společnost ornitologická, která k ním seriózním způsobem vysvětluje, že pták je relativně inteligentní zvíře s pohybovými schopnostmi a tudíž má tendenci překážkám se vyhýbat, pokud je vidí a větrnou elektrárnu vidí. Vidí, ano, ano. Jasný. Nemá důvod do ní být. Jasně. Já jsem je na YouTube možno vidět, jak nějaký pták letí a mu se razí mu to křídla nebo to jako mu to zabije nějakým způsobem. To samozřejmě se může stát, že to jako třeba neměl blbou náladu nebo neviděl na jednom oko, co já vím. Jo. Ale jsem myslela jako zvířata jakoby celkově, jako že když to prostě dáte do lesu, prostě někde na hory, takže aby tam prostě, aby prostě ty zvířata mohly u toho žít, třeba nějaký jelení, to určitě, to určitě jako přece zvířatům nevadí auto. Jo, no, já jsem myslel, že to třeba dělá šílený hluk. Ne, šílený hluk to nedělá. Zvířata žijou. Tady byl dotaz. Zareagovat na ten hluk a ty zvířata, tak skoro nejvíc. Nebo takový jako hodně známý určitě zvířat jsou takový teploty u dálnic. Kdy je to prostě, je taková ta, takový ten jako kopeček u té dálnice, u té cesty, co vede nahoru, jak tam srovnávali tu cestu. Nahoře jsou nějaký stromky, na té straně jsou nějaký keříky a tak. A spousta těch zvířat, že je hned vedle té dálnice v těch keřících, protože oni si zvyknou na ty auta a vlastně začnou ignorovat. Jo. A jako neřeší to. Cítějí se tam bezpečně. Tam totiž nejsou lidi, oni nepovažují ty auta za nebezpečí. Oni jsou vycvičený na lidi jako nebezpečí, že jo? Protože my jsme lovili. Už to ty auta, to jsou tady relativně nově a oni to prostě nějak nebezpečí. Já bych se teď taky ještě ráda přesunula k tomu tématu občanské neposlušnosti. My jsme vlastně v tom filmu viděli velké množství různých lidí, kteří se spojili proti fosilnímu průmyslu. Viděli jsme tam, že klimatická změna není jenom environmentální problém, že je to hlavně, že je to zároveň i sociální problém a lidskoprávní problém. A zajímalo by mě, proč si myslíte, Juška nebo pan Smrš, že hnutí za klimatickou spravedlnost a hnutí proti fosilnímu průmyslu v České republice není tak silný a tak rozšířený, jako je to třeba jinde, nebo jak jsme viděli v tom filmu. A co můžeme dělat s tím, aby se proti tomu lidi postavili? A taky proto, aby ochrana klimatu v České republice nebyla nebo boj proti změně klimatu a proti fosilnímu průmyslu nebyl vnímaný tak okrajově, jak třeba vnímaný je. A jak to udělat, aby se víc skupin proti tomu postavilo a aby se bránilo, ať už jsou to ty přímo ohrožené komunity třeba na Pardubicku nebo v severních Čechách. Aby vlastně to, co se třeba teď děje s chvaleticema, aby se proti tomu lidi jako bouřili, protože to se jako neděje tak, jak se to třeba děje jinde ve světě. I to, aby se postavili za tu klimatickou spravedlnost. Jako takovou. Tak co si myslíte, že by se kromě nějaký veřejné debaty, která už se tady jako v nějaký formě děje a pořád to jako nemá takový dopad, jaký bychom si třeba přáli, tak co by se jako dalo konkrétně víc udělat, aby se to změnilo, aby lidi vyšli do ulic, nebo aby něco udělali, aby se bouřili, aby tisíce lidí, jako třeba po vzoru Andy Gelende, blokovali uhelná rifadla. Já možná začnu. Určitě. Já si myslím, že
kdyby jsme mluvili s těma lidma třeba v tom Německu, oni mi nám jako říkají úplně to stejný, jakože to je to, co oni taky řeší, nepochybně. Jak do toho dostat víc lidí, jak ještě efektivněji organizovat. Já jsem si jako nikdy nemyslel nic jiného, než že je potřeba za prvé české společnosti organizovat. Protože já nevím, když jsme byli třeba v Ústí, tak jsme viděli, že fakt jako lidi prostě mají tu intuici, že věci nejsou dobře. To není tak, že lidi by byli jako přesvědčený, že je všechno v pořádku, ale v české společnosti daleko víc než v jiných společnostech podle mě jako chybí struktury, které by dali těm lidem příležitost organizovat se kolektivně a získat moc nad těma určitou, jako nad těma podmínkama, v jakých žijou. No, že zatímco v těch jiných společnostech, které mají rozvinutější tu tradici od nějakého občanského jednání, třeba Británie nebo Německo nebo Řecko, tak lidi vědí, jakým způsobem jednat, tak u nás to nevědí a nemají k dispozici po ruce ty struktury, které by jim to umožnily. Což mimo jiné souvisí s tím, že prostě je obrovská spousta organizací, které mají hájit nějaký kolektivní, ekologický, lidskoprávní nebo sociální zájmy, tak prostě fungují způsobem, který není jako uspůsobený na zapojování dalších lidí do toho, jako do politiky, nějaké každodenní angažovanosti, ale fungují způsobem, který je zaměřený na relativně jako elitní prosazování nějakých expertních stanovisek, zákonů. A tak, a myslím si, že tyhle ty struktury v české společnosti strašně důležitý stavět. A za tím účelem je mimo jiné potřeba překonávat takový ten klasický prostě paradox, kdy za těma jako aktivistama chodí ty obyčejní lidi a říkají jim, to jsme rádi, že to děláte. Děláte to dobře. A přitom třeba my jsme v podstatě jako parta studentů a nestudentů od jako relativně starších lidí až po mladí lidi, kteří prostě tohle to dělají ve svém volném čase, baví je to, mají díky tomu patří do nějakých jako společenství, který je charakterizovaný jako nějakým úsilím o něco a přitom je velmi jako volný a rovnostářský, že nemá jako tu hierarchickou organizaci, jako běžně mají firmy nebo školy nebo politické strany. A tím pádem jim to dává nějaký smysl tohleto dělat. A myslím si, že jedna z těch věcí je apelovat proti takovému tomu tradičnímu, proti takové té tradiční představě, že normální je nejednat a maximálně jako fandit těm, kteří jednají. Tohle je takovej stereotyp, zvlášť v české kultuře, podle mě, který je potřeba se snažit překračovat. Já jsem chtěla říct, že to možná tou jako totalitní jakoby minulostí. Určitě. Že se lidi prostě bojí. Já si třeba myslím, že tím jako a jistě nějaký vliv to určitě mělo, ale myslím si, že po 27 letech zřejmě za to může i... Ale jakože jsou tak, je ta mentalita. Já vím, co máte na mysli, ale myslím si, že je potřeba po 27 letech asi hledat, jakým způsobem, jaký jsou chyby už v nastavení i té naší jako demokratické přítomnosti. No, že právě ty velké struktury těch politických stran nebo velkých nevládních organizací nejsou uspůsobeny tak, aby dávaly lidem možnost jednat, ale jsou uspůsobeny maximálně tak, že je jako kdyby zastupují za nějakou transakci nějakého jako třeba finančního příspěvku na té organizaci, která chrání zvířata. Ale ten krok od dárcovství k angažovanosti tak často chybí nebo neumí ty organizace ani, že s tím není ta zkušenost a praxe, dávat těm lidem příležitost jednat, která je podle mě klíčová i proto, aby nerostla v té společnosti potom taková ta frustrace, která se pak vybíjí nějakým úplně perverzním způsobem, třeba vůči uprchlíkům nebo tak.
Já tam vidím ještě důležitou věc, jako mluvit s mladejma, jo? Protože ty starý jsou příliš konzervativní, asi ne všichni, ale velká část jejich a prostě dělá přednášky, ale je to neuvěřitelně těžký. Jo? Já se na vás s tím trošku obrátím, třeba kdybyste o někom věděli, že na střední nebo vysoké škole jako bych chtěl udělat přednášku, tak já tam prostě klidně přijedu a nic za to nechci, až na to třeba nějaký peníze seženu jinde, jo? Nebo to prostě jedno. Ale je to neuvěřitelně těžký, já s ním strávím prostě strašného času, když obvolávám ty školy, už jsem našel i třeba střední nebo gymnázia český, říkali obnovitelné stroje, kde pak, my tady fandíme jádru, bum, i tohle. A to si vemte, že kdyby to byla fakulta jaderně technologická nějaká, tak bych řekl dobře, jako vlastně. Ty tam od toho jsou takzvaný full time, jak je tady za vodou, jak se to zkráceně říká. Ale že to je gymnázium, střední škola, která má dávat jistý přehled, jaksi širší spektrum, aby ty studenti si tady mohli vybrat, čemu se třeba chtějí věnovat, nebo co se jim zamlouvá, musí udělat názor, tak to mně přijde tragický. No, nicméně, jako občas se někam dostanu a ta reakce, jako zaznamenávám posun. Jo. Byly doby třeba před 10 lety, kdy byl obrovský les rukou, kdo fandí jádru, jo, mezi těmi mladými. To jako je nižší. Prakticky nikdo nechtěl uznat, že je tady nějaká klimatická změna, nebo dokonce globální oteplování. Já to říkám, protože to víc odpovídá skutečnosti. To se jako mění, no, ale zase ještě znovu říkám, že musíme přidat, protože ten čas nehraje moc, není na naší straně. Ta situace je rok od roku horší. Já jsem chtěla říct, že si myslím, že jako je myslím, že to třeba televize nebo prostě ty média je prostě, jak si člověk kouká na zprávy, tak mi prostě připadá, že nás ve zprávách spíš děsejí z těch uprchlík, děsejí neustále těma uprchlíkama, džihadistama a arabama a jakože málo mluví o takovejhle věcech, jako je globální oteplování, málo jakoby, jako informujou málo veřejnost tak, jak by bylo potřeba a informujou jí spíš tak, jak se jim dohodí. Já jsem se svýho času pokoušel psát, nebo ne, napsal jsem článek, poslal jsem ho třeba, nevím, do nějakého Dnes nebo takhle a mu říkají, děkujeme, ale to neuveřejníme, o tom jsme už psali minulý měsíc. No. Tohle je mimo jiné jeden z důvodů, proč hnutí, jako je to naše, dělají takový ty různý akce. Ten není jenom ten, že by to ty lidi, kteří ty akce dělají, samozřejmě bavilo. Je nesmysl popírat, že nás to baví, ale kdyby se bylo možné obejít bez toho, tak by pravděpodobně nebylo nutné to dělat, ale skutečně protlačit nějaký jako důležitý témata, který ale v sobě nemají to, že prostě přicházejí muslimové brutalizovat naše ženy a jiný tady tyhle ty vlastně jako moderní mytologie, tak jako upozornit na ně, aniž by člověk sahal po nějakých právě jako akcích, je hrozně obtížný, což je přesně ten důvod, proč se to dělá. Já nevím, my jsme to zažili kolem brněnského nádraží třeba. To bylo úplně, ten nepoměr byl neuvěřitelný. My jsme zhromáždili 30 předních expertů na dopravu a urbanismus, kteří podepsali prohlášení, poslali jsme to novinářům, nevěděl tam to nikdo. Stačilo vylézt na sochu Jošta Moravského a nasadit jí tričko z prostěradla a bylo to ve všech novinách, samozřejmě. No, je to hrozně jako v takové laciní rovině, že jo, to běží všecko, no, ale to je prostě ta doba, bohužel tímhletím poznamenaná mimořádně. Já bych možná směřoval k závěru. Dobře, tak ještě máš někdo nějaký otázek. Kolik teda máte na té střeše té fotovoltaiky? Já? No, kolik vám to vyrobí? Já nemám žádnou střechu a kvůli tomu nemám žádnou fotovoltaiku. Já mám jediný jeden malý fotovoltaický panel, který sebou beru v létě pod svého TPOvého města, kde potřebuji nabít mobil, kdyby se někomu něco stalo. A to mě udělá elektřiny tolik, že mi to stačí. Mimo jiné na tom kempu budeme mít zřejmě solární systém, který by měl zásobovat celý tábor obnovitelnou elektřinou a bude tam i workshop práce s ostrovními solárními systémy. No. Takže přijďte si to vyzkoušet.
Občas se, to je takový žertovní na odlehčení, občas se objevují takové nápady, to by třeba mohly být nějaký šlapací kola. A na tom by ty bezdomovci mohli jako sedět a šlapat a mohli by si nějak něco vydělat. To je jako určitě pěkný nápad, určitě by si protáhli nohy kluci, ale k ničemu jinému by to nebylo, protože já nevím, jestli máte přehled o našem výkonu, tedy jaksi o lidském výkonu, tak to je, jako kdybyste vyrobili, kdybyste vydrželi šlapat 8 hodin třeba 60 W, tak to by teda jako bylo fakt něco. Takže za těch 8 hodin byste vyrobili 0,48 kWh, to znamená v ceně, nákupní ceně, jo, pro vás, nákupní, ve výkupní vláně, nákupní by to bylo něco přes 2 koruny, jo, na 8 hodin. Čili to, když prostě bezďák se bere nějakou lahev, tak je na tom mnohem líp počas, jo. To je jenom tak na Jo, na to je jenom takový jako malý dotaz, že jsem třeba, jak jsem viděla film Matrix, tak tam jako to bylo hodně přehnaný, ale myslím si, že prostě, když by nějaký roboti z nás udělali lidský baterky, takže bychom určitou energii jakoby vynalezli, kdyby prostě takhle, jestli je to prostě možný. To tomu nerozumím. Jakože jsem to řekla špatně, ale prostě, když jestli vlastně, že člověk podle mě v sobě má taky nějakou energii, jako, která by se dala převést třeba do... Jak by to bylo v té kulturovně, jestli by to dalo převést do... Jako myslíte energii psychickou, nebo... Ne, normálně jako tělesnou. Jako tělesnou. Jako kdyby nějakého člověka prostě napojili na něco a prostě ten člověk by... Jenom prostě ležel a že si by taky mohl vyvědět. Tak to ne, když mě ležel, tak mi nic neudělal. Ten tepelný výkon je skutečně velmi malý. Jo, jo, tak to byla asi hodně velký. Taková legrace, jo, to prostě by nikam nevedlo.